Tak vidíte u dalšího videa, dneska si zahrajeme level Hungry Humpry. Tenhle level jsem nikdy nehrál a proto o něm nic nevím, takže jdeme rovnou na to. Dobře. Je Humpry. Je hladovej. Je. What? Co tady máme dělat? To samozřejmě nevím, protože jsem tenhle level nikdy nehrál. Takhle. Okay, tak asi máme zmáčknout ten druhý orb. Okay. Sice míří dozadu, takže možná půjde. Okay, tak jdeme. Wow, moc vysoko. Okay. Sakra, ale to je těžký se dostat na ten orb. Dobře. Okay, what? Tak konečně. Dobře, takže. Okay, tak možná trošku dřív, musíme se asi dostat na ty jump pady. Okay. Ježiši, to je nádhera. To je prostě nádhera. Ahoj, já jsem Humpry. Je velice krásné tě poznat. Jsem hodně hladová. Co bych měla sněst, hlavně ne mě. Teďka si dám level. Ježiši, to je úžasný prostě. Wow, to je auto level. Wow. To jsem vážně nečekal. Ok, tak co teďka? Tak nádherné. Humpry je hrozně hladová. Humpry chce hodně jíst. Wow. Ok, musíme být opatrní, to je velice riskantní. Počkej. What? To je prostě majestátní obličej. Já nevím, jak jinak to nazvat. Wow. Ok. Musíme být samozřejmě hrozně opatrní. Humpry chce party. Wow. To je úžasné prostě. To je pařba úplná. Ok. Tak. Co dál? To je prostě úžasná party. Sice já teda moc netančím asi, ale nevadí. To byla velká zábava. Co teďka? Pusa? Dobře, tak Gaminga se takový divný. Ani nevím, jestli bych tyhle věci pusu dal. Okay, what the fuck, ono to vybuchlo, ono to je teda velice smutné. Ok, tak tohle to je, to začíná být hodně creepy. Prosím tě, nezavíjej mě! Ne! Ušetři mě! Kurňa! What the fuck? Co to je? Ok, tak jdeme trávicím traktem, to je velice normální. Okay, to je strašně zajímavý. To je prostě úžasný. To jinak nejde nazvat. Dobře. Hele, jedna věc by mě zajímala. Tady ta velká, dlouhá věc na konci toho trávicího traktu. Doufám, že kvůli tomu mě YouTube nevypne reklamy. Doufám, že to konec trávicího traktu a ne to, co si myslím. Počkej, tak to... Ok, to je konec. To bylo úžasné. Impresiv. Ok, to byl úžasný level. Tak co tady co napíšeme za komentář? Zase musím být kreativní. Majestátní. Nic víc. Dobře. Máme tady 100%. A tak... Sakra, jsem to asi dokončil nějak rychle. Ok, teda ale já doufám, že jste si užili dnešní, bro. Uvidíme se u dalších videí. Doufám, že najdu víc těch úžasných levelů. Uvidíme se u dalších videí. A čau. Auto sequence starts.